jak je vyděšenej. Jak je nervózní. Já se koukám na svoje kty. Já můžu štěkat? Ty k***, ženská, kde jsi byla celý můj život? Čo, BMW. Kočka mourovatá. Ještě jednou pojď ten screaming. To je fakt pěkná. Dneska se utká vítěz minulýho se poperte okay. Lišák. A proti němu je Vláďa. Yes, čau, zdravím vás tady. Čau, kluci, díky. Dobře, tyhle jsou dobří vladičové. Přišel obrátit proud. Ale Vláďa a Lišák nejsou jediný, kteří dorazili. Je tu ještě 20 holek, které teď musí získat srdce Lišáka a Vládi. Protože ti musí vyřadit polovinu holek. Jenže tentokrát jim rozsudek musí říct z očí do očí. Navíc už teď budou mít sluchátko napojený přímo na nás. Ale to takže konečně jak sidemení. Vláďo, jelikož jsi tady nováček, tak začneš ty a jenom tě poprosíme teďkon, aby si odešel ze studia. Jakože já začínám, seber a zmysl. Seber těme lidi. Jakoby to není dobrý pro mě, podle mě. Tu žádný hluky nejsou, Šáku, teď jsme si připravili změnu i hned na začátek a ta změna je v tom, že už během Tinderu tam budete osobně. Máš tu výhodu, že začíná Vláďa a ty mu rovnou budeš moct i radit, co má říct. Víte, tyjo. Tak tady. Zkusit teda nejhorší část tuhle. Takže doslova úplně stejný jak sidemení. Ano, já úplně. Toto je úplně stejný. Vede se mi velmi dobře. Jaký znám? Možná ukáž kerky. Ukáž, ty brďo. To jsou nějaký úplně čmáranice. Ano, ano, a jsou jinde různě po těle. A kde jinde třeba? Já bych jí dal, jo. Co rád děláš? Co rád dělám? Jezdím na koní. Sasky ti říkají? Sasky jezdím na koní, co? Říkají mi Sasky, no. Je to z Naruta, Sasky? A není to z Naruta? Není to z Naruta. To si pleteš. Ty neznáš Naruta? Takže ty neznáš Naruta? Jako Naruto znám. Počkej, je takhle? Je, yeah. A počkej, jakože stojím takhle, koukám a takhle do mě jako ťukni, jako kdyby jsem... Ty v***a, čau, hej, ty sleduješ Naruto. Co? Jakej má Rizlord, hej? Jseš v pohodě, okej, tak ty v***a, kotě, jseš moje. Kámen, Vláďa, super. Nebude, Maruška se jmenuje. Ty brďo. Tak mi něco o sobě řekni. Tak je mi 22, původně jsem z Brna, ale teďka už 5 let bydlím v Pardubicích, pracuji jako barmanka. V jakém baru v Brně? Já nepracuji v Brně. Jo, takhle jsem rozuměl. Co jsi říkal, to je z Brna určitě. Já jsem říkal, já jsem původně z Brna, ale teďka... Jestli vaří. A co vaříš třeba, co je tvoje nejlepší jako jídlo? Jsem na to celkem ráz, jako, že ne, není nabateno, tak... Hele, já asi se nejvíc vyžívám ve snídaní. Já moc nesnídám. Ale rozhodně podle sebe. Takže necítil jsem žádnou jiskru, ale třeba prolomíš ledy později. Ty vole. Třeba prolomíš ledy, ne. Třeba prolomíš ledy. A ona. Ty brďo. Ahoj. Jak se vede? Ty nejsi z Česka, co? Ty nejsi z Česka. Jako narodila jsem se tady, ale... Fakt? Pane bože, řekni, kolik tě je, hej, to je důležitý. 24. Oh, co je pro tebe nejvíc ideální rande? Ty jo, tak to je těžký. No, tak jakýho máš ráda psa? Psa? Vodopáda. Ty jo, jsi doma, baby, okej, okay, jo, je to tvoje. Zmizel, že tě nevidím. Já dívej, jak se jí podíval na prdna, dívej. Zmizel, že tě nevidím. Já dívej, prostě jaký Holanda, čau. Taková drsná, se jo, ne, já jenom dělám. Kdo ji naučil chodit? Jsi drsňačka? Jestli chceš, abych byla drsňačka? Vláďa je hrozný rizlord, kámo. Něco ukáže. Catwalk. Ale tak zkus ještě udělat ještě tu chůzi jednou, prosím tě. No, udělej takový catwalk. Až ho dodělá, tak řekni, že ne. Ty k***o. Dobrý, ne. Ne, promiň. Ne, ne. Opovrženě, proč? Nekoukám. Ne. Mňam. Tak mi něco řekni o sobě, trošku to rozčiluj. Poděj, mňam. No takže, jmenuji se Eliška. Mňam. Aktuálně závodím v bikini fitness. V bikini fitness. A ti ukáže její oblíbený cvik. Ukáž nějaký ty pozice. Jako... No. B***la. To je ono. Jak bys mě zhodnotil? Zhodnotil bych, nevím, jakože se vidíme poprvé. Tak jako půjdu a udělám. Až tak, jo. Nějaký oblíbený cvik ukáž. Prostě tady činka. A šup. No tak plaky mám ráda. Tak ať zvedne tu činku, ne? Tak zvedni tu činku, tam je. Počkej, já jsem zvedla jenom jednu. No tak můžeš tam mít druhou. Tak jo. Tak jedem. Takže připravíš se. Připravuju.
Musíš se ale i sednout, víš, ale lavice. Udělej ještě takhle, jako takhle. Jo, jako na záda. Ty kokos, dobrý grznár, máš to mít? V pohodě. Tak jo. Jseš v mém týmu. Tak jo, díky. V pohodě. Dobrý grznár. Ahoj. Čus, jak se vede? Super. Přinesla salát? Co to je? Já jsem o videu hovorila, že ráda pečím. Jsi ze Slovenska. Takže jsem něčo pěkné. Jsi ze Slovenska, jo? Ano. Teda žijem vo Vietni. Ty vo... Včera jsem oslavila 25. narodininy. Ježiši, jak to chutná, myslíš? Bananový chlebík. Nabodni do toho prstem a ochutnej to. Já to musím vyzkoušet, ty p***a. Můžu být? Ty ale to je bašta. 3 z 10. Tak 3 z 10, ale je to top. Tak díky, že jsi ho přinesla, takže jsi v týmu. Máš to za to. Dobrý. Hej, můžeš to schovat, prosím tě? Někdo to vyhodil. Čauky. Tak co, jak se vede, kolik ti je? Hele, mi 18. To je fakt low, ne? Kdy ti bylo 18? V květnu minulý rok. V květnu? Jakýho v května? Druhýho. Já si toho prvního, takže jsem starší, haha. Co jsi za znamení? Tak to ne. To je dement. Co manipulátoři, co ráč? Myslím, že máš rád astronomii. Mám rád astrologii a i astronomii, takže kdyby náhodou, dej vědět. Vláďo, teďkon přijdou dvě holky, mm-hmm. Jo, a ty můžeš vybrat jenom jednu. Takže nech mezi sebou jako soutěžit a která tě přesvědčí. Tohle je super, kámo, Vláďa je strašně super v tomhle. On je hrozný Rizlord. Koťata, pojďte do toho, já jdu pelíšku. Kámo, to jsou tak random věci, co on říká. V životě ho nepustím ke svým dětem. V životě ho nepustím ke svým dětem. Teď je to mezi váma. Řekněte mi, proč by ta druhá neměla postoupit. Ty to musíš říct o ní, bohužel prostě. Musíte jít do sebe na tvrdo. No, buď trošku útočná, dupni si, ty p***e. Ne takhle, jinak letíš. Pojď do mě. Pojď do mě, fakt se poperte. Tak jdem do sebe. Pojď, neboj se, fakt, je to hra. Má vytetovaný obrázek. Kový kříž. Kový kříž ty máš? Buddhistickou svastiku. Kde to je? Ty vole. Tak kde to je? Je to vyřezaný, jsou to jizve. Oh shit. A to tě jako řekla, to by bylo dobrý? Kdyby, tak co? Každý máme něco. No a proč by neměla postupit ona? Když jsi na ty mladší, tak ona je starší než já. A co ty vlasy? Jak se vám líbí vaše vlasy navzájem? Jsi na ty mladší. OK, rozhodneme to rear naked choke. Co? Tak a teď vám ukážu, jak dokážete rychle nasadit kravatu. On je fakt jaký Holanda. Tak jak se to naučíte? Ale ti to ukážu, pojď tady, tak, OK, šup. A teď uvidíme, takže půjdeš takhle a musíš to takhle nasadit a trošku skubnout. Kámo, to je tak random. A teď počkej tady, teď, tak ukáž, to je špatný. Tak teď si to zkuste nasadit, kdo to zvládne dřív. Kámo, co je? V pohodě, takhle a takhle. Nebojte se, ale nemusíte se škrtit, jen to nasadit, je to technika. To se máme hodit, to se máme hodit. Normálně, tak jedna, ať se otočí dobrovolně, se nechápu. Tak se otoč. Takhle. Násilí nesnáším, už mě holka mlátila, takže smůla, promiň. Pořádku. Pořádku, vyhrála, díky. Jdeme. Yes, víš, ať už tě nevidím. Takže, tady jsme zvolili nějaký čouk. Good job, Vláďo. Kámo. Teď se bude karta obrace, takže to je bůh. Zpátky za náma. OK, OK. Kámo, to bylo tak kreativní. Kámo, ty seš jak Jolanda, ty prostě náhodně generuješ slova. Ten nějaký čouk je vědy. Ještě tam napadne? Když to je normální, vás to nenapadá, takový s***y. Prej, to je normální, vás to nenapadá, takový sračky. Já jsem to nechával tak nějak na tobě. To byl barma. Tak pojďte tě rozehřeju. Vláďa, ale každý takovýhle video hrozně tahá, hrozně. Jsi nějaký, který se mi líbí, ať si ty rande užiju, jo? Jak teď půjdou, tak řekni, pojďte klubíčka, pojďte, že koťátko si chce hrát. A pojďte postupně po jedný. Řekni to. Klubíčko, pojď. Klubíčka. Ahoj. Ale Lišák to nedává, jak hej. Jak se jmenuješ, Honza? Klára, ahoj. Klára, kolik tě? 21. Řekneš mi něco o sobě? Dělám fans, já dovařím. Dělám OnlyFans. Jak se hned otočila? Darma subscribe. Dáš mi zadarmo subscribe? Jsou nějaký dny, kdy tam je zadarmo. Kolikátky má prsa, jak jsou velký? Řekni, že jsi z těch prsou hotovej. Je s tebe, že máš krásný, prostě krásný, taký plný charakterový vlastnosti. To se mi na tobě musí... Kamal, Lišák to neumí říct, prostě mu něco řeknu, on to prostě neřekne, to je škoda. Jsem milá, je se mnou zábava, myslím, že můžu hodně nabídnout. Chceš jít? Oh, mi díky, tak jistá. Mám rád holky, co si umí říct, jo. Tak pojď. Tak se uvidíme pak. Děkuju. Ahoj. Jak se jmenuješ? Apolena. Řekni, dobrý rumbura. Apolena, to je krásný jméno. Kolik tě? 18. Řekni mi co o sobě. Jo, tak jsem ve čtvrťáku na Gimplu. Na Gimplu. Takže maturuju letos. Jasně, a co chceš dělat po maturitě? Asi fyzio bych chtěla. Takže máš ráda sport? Jo, já dělám
dělám závodně taekwondo asi 11 let. Taekwondo? Yes. No tak si. A dej, co přijde. No tak pojď, ukaž mi to. Ukaž to. Nejlepší, co se všechno to děláš? 11 let. 11 let. Tak to, jestli neukážeš nic dobrýho za 11 let, tak to chápeš. Buď ti ukážu sestavu, anebo ti ukážu nějaký kopír. Sestavu. Sestavu. Jak se jmenuje ta sestava? Varang. Varang. Mm. Pozor. Pozor. Ne. Díky. Díky. Děkuji. Děkuji moc, mějte se krásně. Taky, čau. Hej, to odmítání je prostě mnohem lepší hnedka, jak to mají sidemeny. Teď je to úplně okopírování sidemeny. Teď je to jako na 100% sidemeny. Hezký. Ale je to lepší. Není to jenom můj šálek. Čau. Ahoj. Ahoj, jak se jmenuješ? Iveta. Ivetko, řekni, co máš ráda, co nemáš ráda. Kámo, ale ten lišák vždycky, on se představí a pak se prostě instantně dívá někam jinam než do očí, on se dívá prostě na kozy. Co, něco nám o sobě. Já nevím, letušku. Vždycky ukaždý to dělá. Vizer. To jsou ty, růžový. Budgety, ne? Řekni, že ty jsi stejně na prachy, no, na Emiráty a tak. A proč neděláš třeba u Emirátů nebo tak? Ty jsi zkoušela, to... Nevyšlo to. Nejsiš na prachy, jo. No, ty nemáš třeba peníze ráda nebo tak? No, já mám ráda. Máš ráda peníze. Tak třeba se tam časem dostaneš. Okej, okay, co jsou jaký tvoje koníčky? Tak já maluju. Jako malířku děláš jako pokojů nebo maluješ něco? Takže maluju, kreslím, digital art. Rozhodni se sám. Teď jsem dostal do chátka, že máš, je mi to blbý, ale 360 otočku, jestli můžu poprosit. Co? To hrozně blbý. Co? Já mám volný džiny, ona nic nejde. To nevadí, to nevadí. Hmm. Cítíš to nebo ne? Jak ty? Já to ne, cítím. Ne, já se ptám tebe, ty to já cítíš? To cítím. Tak pojď. Tak jo. Ale není u Emirátu, byl. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Gabča. Ahoj Gabča, jsem Honza. Kolik tě? 19, mladý kuřátko. Mladý kuřátko, to by měl ten druhý. Zás, dívej, kam se kouká prostě, dívej. 19, mladý kuřátko. Mladý kuřátko. Kam se kouká? Pokaždý, lišáku, ty vole. Prostě. Ne, kámo, vždycky, já si tu holku prohlídnu, když se na mě nedívá. OK, a když se na mě dívá, tak udržuju oční kontakt a on vždycky. Kuřátko. Tak, malé, mladý kuřátko. Gabča, jsem je, Honza. Je. Kolik tě? Mladý kuřátko. Mladý kuřátko. Mladý kuřátko. To by měl ten druhej radost. Řekni mi o sobě něco. To by měl ten druhej radost. Je Vláďa, jako, je Vláďa jak na mladý? Nebo co? Však on je stejně starý jak já, vole, Vláďa. Nebo o rok mladší. Dnes byla jsem na mistrovství prostě. Světa ve fitness. Počkej, počkej, počkej. Mistrovství světa ve fitness přímo. Acrobatic fitness. Acrobatic fitness. Víš, co to znamená, že jo? Jo, to je kombinace. Ne, to nemyslím. Sestavy. Víš, co to znamená, když mi řekneš, že to si píš. To nejlepší, co umíš? Kámo, já bych to uvařil. Bych mega vařil. Jsi připravený? Aha. Ty vole, OK. OK. Co to bylo? Já bych tomu řekla jelení úskok. Jelení úskok. Jelení úskok. Okay, proč by si měla postoupit? Kvůli jelenímu úskoku. Dobře, když vemem v potaz. To bych vzal. Neměli jich vyhodit 10. A ještě mám jednu takovou specialitku. Tak 2 roky zpátky jsem se nechala vytetovat hráč nebo sráč. Takže tím se tak řídím. Takže to je taková tvoje výzva? Hráč nebo sráč. Tak co? Chceš si zahrát? Tak pojď. Okay, děkuji. To rande s ním bude zvěrstvo, kámo. Jo, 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 jo. Ahoj. Ahoj, Kristýna. Pozor. Kristýna, řekneš po sobě něco? Hele, je mi 20 let, miluju cestování, psy a dělám rope skipping. Huh? Rope skipping. Jako skáčeš přes švihadlo? Mhm, závodně. Máš švihadlo? Tady je pěkná, moc pěkná. Mhm, musíš plně skočit? Určitě, běž. Kolik byste měli deset? A úsměv má pěkná. Pozor. Jo, žádný holky nemají skill, jen jsou svět. Souhlasím. To je mega pěkná. Ale tahle se nám fakt líbí, mě to fakt kost. To je nás víc. To je nás víc. Máš podpatky, to nebude vadit. Sundej boty. Jestli to nejde v tomhle, tak si klidně sundej boty. Já to vyzkouším takhle. Okay. To je fakt pěkná. Ty f***. Co? To je Terminátor. Jdi dál, okamžitě. Okamžitě. Skvělá práce, perfektní. Ty vole. On má úplně Avengery. A má i dobrý tělo. Ta byla zatím nejlepší, co jsem viděl. Ruce, whatever, skvělý. Ahoj. Ahoj.
Já jsem Honza. Pozor, ne, to bude hrozně mladá. Jo, trošku. Nevadí, nevadí. Jak se jmenuješ, vím, takže jak se máš? Jak se mám, trošku ve stresu, ale vidím, ale není jako, podle mě, kdyby to nevyšlo, tak o nic nepřijdeš. Bude, odkud jsi? Z Mostu. Z Mostu. Co děláš ráda? Dělám jogu. Mhm. Jestli s tebou nechci jít na hot jogu, ne? Děláš hot jogu? To jsem ještě neskusila. Zkusila bys jí se mnou? No tak jako může. Umí roštěp? Umíš roštěp? Neumím roštěp. Jaj. Ale tak to mě moc mrzí. Umím věci. Promiň. Dobře. Děkuju, měj se krásně. Co? Ta byla zrovna cute, ale byla moc mladá. Kámo, to mě zabolelo. Čauko, Bonny. Nebojš si dívat s náma, jo? Ale že bych vzal, Vláďa bych vzal, ten je jenom mladý, hej? Ahoj. Já jsem Honza, těší mě. Týna, ahoj. Týna, řekneš mi o sobě něco, prosím? Tak je mi 36 let, jsem skladná, skladně mám svůj bar a mám slabost pro mladší kluky. Vláďa! Jsi ideální zajíček. Jak moc mladší? To záleží. Kámo. Považovala bys mě za zajíčka? Já nevím, kolik ti je. Kolik myslíš? 27, 8. 29, to už nejsem úplně zajíček. To už ne. Já bych jí vzal, kámo, ale bude dobrá. Kámo, asi vem. OK, já si myslím, že si budem asi rozumět, tak jestli to přijmeš, tak můžeš Přijímám. S náma pokračovat. Tak, tak díky moc. Děkuju. Už ty voníš. Čauky. Čau. Kachluška. Kachluška. Yes. Odkud jsi? Ukrajina. Myslíš si, že chytá nějaký signál? Máš zajímavý vizor? Yes, já vím. Jak dlouho děláš ty vlasy? To jsem nedělala. To máš takhle, tak to máš od přírody. No jasně, já jsem normálně se takhle spůdila a takhle vypadám. Můžu se na to sáhnout? Yes. Je to něčím inspirovaný? I tím. Já bych tě napích, ty. Nebojíš se tím jako třeba jako bodneš? No musíš jako si dávat bacha. Máš ráda bodání? Tak jako proč ne? Já ti vezme. Ale kámo, je zajímavě podivná. Je hezká ve tváři, upřímně mi přijde. Jo, čekal jsem, že to bude taková McGonagallová, ale je v pohodě. Ty máš udělaný scarring, nebo? Yes, scarring, yeah. A to je normálně jako make-upem, nebo to máš opravdu udělaný? No, to jako... je make-up, já to vidím. To ne, to není. To mám přirozený, víš? To máš ráda. Já dělám modu. Dělám art direction. OK, tak teď už mi to dává smysl. Kolik tě? Tomu nechci říkat. Hej, vadí, veme jedma sex appeal. Co od toho čekáš tady dneska? Čekáš, že se najdeš lásku, čekáš zábavu, čekáš... To je Tormail. Něco strašného. Já čekám, že bude show. No, já jsem si přišel teda hledat spíš lásku. Ale láska je ovšem. OK, tak pojď. Ty čo dobrý mrazík. Kámo, Vláďa je z toho udělaný úplně. Jak jsi to jméno? Chachule? Ne, chachule, ne, chachluška. Chachluška. Vláďa, opa. Tak pojď za náma. Sorry, kluci, jsem zabusil. Hej, tam ta jedna byla fakt pěkná. A Vláďa měl víc pěkných holek než Lišák, ale ta Lišáková jedna, tyvo, ta byla monster. Rostomilá, hot, dobrá postava. Chluška. Kámo, jsi fakt dobrý kůž. To byla třeba 9,5 z 10. Tady tadle je třeba tak 9,5 z 10. Tady ta Slovenka je u obří, kámo. Ty vole. A tadle je fakt jako mega hot. A dáme holkám možnost, aby si vás pořádně jako prohlídli a aby se mohli rozhodnout, jestli vlastně chtějí s váma vůbec nějak velit a bavit se dál. Nebo třeba pojedou domů, ať už dojde. Šušimaria. Moje jméno je to Kristina. Brzy ty blučáku, ty vole. Ne, tyhle ty dvě to jsou moje. Takže máme i takhle prostřed, jo? Takže palce. Holky. Ahoj. Takže, nic, ty mlč. No tak 9 z 10 bych řekl. Tak, Kristina. Nikdo na vodejde, ne, samozřejmě. 100% úspěšnost. Klasika. Vláďa. Vyhráli jste, yes. Hej, ale nemělo by jich 20, nemělo by jich být 20 a poslat jakože 10 domů. Oni neposlali 10 domů. Nikos má vyjádření na IG. A těšíme se na randička. Tak buďte našlapaný. Buďte našlapaný. Skutečně, koukejte si tam v bolesti. Hej kámo, já si myslím, že tvoje pusa říká jenom random věci. Bro, tam mezi tvým mozkem a pusou není filtr. No tak se vidíme na randička. Přesně tak, teď je čas na to, aby si kluci sedli s holkama a měli krátké randička, během kterých ale je to fakt úplně totožný side menu. I ty židle jsou úplně totožný.
a jaký týmy máme? Bláha, let's go! Doufám, že to tam ospajsuješ, bláho. Sibiřan tam je, to si děláš prdel. Protější tým jim to bude zadávat těžké a občas i dost bizární úkoly. Během toho z toho rande budeš mít pesič na já neznám. Holky. K tomu všemu máme ještě pro kluky připravený překvapení, takzvané eso v rukávu. A než budeme pokračovat, já znám určitě jenom nám dejte prostě odběr a like, abychom si konečně ve studiu mohli vyvěsit. Šína, protože streama na Twitchi. Jestli tě tenhle formát baví, tak se určitě nezapomeň podívat i na předešní díl. Takže vím, jak vypadá, jinak nevím. Nezbývá nic jiného, než říct lepší. To je první, co má ty barevný vlasy, ne? Takže já vím, hej, který byl fanoušek Herina? Kdo to říkal? To byl Kalin nebo Stein? Ty neznáš Kalina a Steina? Neznám. Ale vím, že jeden z nich byl fanoušek Herdina, že to říkal. To byl Grey? To byl Grey. Z paranoidního. Kurva, kolik těch reperů je, vole? No já prostě klasická. Slyšel jsi to taky? Paráda, to je úplně moje, takže se vlastně nic jako nemění. Je. Jsi tady jediná holka, která má červené vlasy. Fakt jo. To si piš. Tak jsem Vladimír, čau. Anička. Zrza, střecha, vlhkej sklep. Znáš to? Znám to, no. Je to dobrý. Jo. Co tě tak jako napadlo takhle přibarvit ty vlasy? Kamo. Já nechápu, ale vždycky, když má holka zrzavý vlasy, tak vždycky na ní všichni mají připomínky, sexistické připomínky. Vždycky. Hele, vždycky. Já si často měním barvu vlasů. Paranoidní, měj strach z toho. Jako na jaký barvy? Ale měla jsem modrou. Kam, ale nejlepší je prostě, jako rozdíl mezi Lišákem a Vláďovi. Oni, když ty když něco řekneš Vláďovi, hej kámo, podle mě by se tam hodil někdo, kdo by Vláďovi říkal úplný pičoviny. Protože Vláďa to instantně udělá a udělá to dobře. Dívej. Měj strach z toho. Měj strach z toho a dívej, on úplně. Na jaký barvy? Na jaký barvy? Ale měla jsem... Ty vole, jaký barvy? Modrou. Měníš tak rychleji přítele? A neměníš tak rychle přítele? Ne, to ne. Dívej, jak je vytěšenej v těch očích. To je neuvěřitelný, dobrý. To je prostě, jo, to je frajer. Tak je mi 22. A jsem hasič. Dobrovolnej, dělám požární sport. Ale dávej na to pozor. Ale dávej na to pozor, jako. Proč? Nikdy nevíš prostě, jako, co kdybys mě zaučila v baráku. Když na tebe spadne stodlo a tak co já pak. Koukej tak na mě, ženská. Pardon. Ježišmarja, tak jaký je oblíbený jídlo? Ne. Moje? Ne, tak moje? No a jaký je tvoje oblíbený jídlo? Mě? Měla bych, jako mám jít... Jíš jenom kaše, bojíš se. Já jím jenom permanentně kaše. Jenom kaše? Já mám strach z polikání. Ty vole, střím polikání, tak stále. Tak to chápu, to udělala spolu. Bys mi jeli kaši v mixéru? Kaši v mixéru? No. Ne, kam, co? V mixéru? Tak aby... Já... Co? Kam se to jako tak rychle zvrtlo, kurva? Se bojím kaší, tak mi asi zmixuješ, ne? Nekoukej tak na mě. Tak já budu koukat jenom. Koukej takhle nahoru. A ty polikáš? Takže... Chci se zeptat. Povídej. Poslouchám. Polikáš nebo ne? Ne. Ne. A v mixéru? V mixéru? Kdybys to dala do mixéru? Záleží, co bych tam dala. Tak o čem se tady bavíme, jako? Já bych taky ráda věděla, jako. Ježiš, já se podezíráš. Mě už... úplně mateš, mateš takhle často, jako já takhle matu často, vypadám jako nějaký magor. Vypadám jako magor? Ne. Ne? Kam koukáš, nás něco sleduje? Hej, kam koukáš tady něco nás sleduje? To je nějaký kamery? Koukám nahoru, no tak ty já nevím. Dobrý, mý problémy. Ale jsi super. Ale jsi super jinak, jako jo, jsi toho dobře. To jsem ráda. Krásný vlasy máš. To ráda slyším, máš krásný vlasy. Děkuju. To je koko. Ale hraje to až moc. Dobrý spoko? Mám trošku klid, jako se bojím, že jsou nějaký kamery nebo něco. Ale s tebou jsem úplně klidnej. Ale jako ne, jsem jako jinak s tebou úplně v klidnej, jako mě je fakt s tebou... Vypadáš, no tady to... chodíš, jako. Jak bys mě uklidnila, kdybych měl prostě panický atak? Jak bys mě uklidnila, kdybych byl sympatický pro tebe a všechno, tak jak bys mě uklidnila? Buď v klidu? Jenom tu hlavu. Ne. A všechno tak, jak bys mě uklidnila. Buď v klidu. Kámo, tohle bych si prostě vyříz a dal bych si to na mobil. Prostě já bych z toho umíral smichy kdykoliv, kámo. Klidu? Buď v klidu. Hele, jako chill, víš co? Jak jako chill? A kdybych měl panickou ataku? Jak
jako měla panickou ataku, to je takový to... Měla panickou ataku nikdy? Mm-hmm. Ukaž mi, jak vypadala. Nekoukejte na mě rychle. To, když nás někdo sleduje. Myslíš, že tady někdo je jako? Ne. Takhle by u mě probíhala, no. Cože? Takhle by u mě probíhala. Buď v klidu. Buď v klidu! Hej, jak jí to vrátil? Bojím se, jdu. Bojím se. Bojíš se? Pojď. Jsi skvělá, máš hezký vlasy. Čau. Čau. Jsi čau. Skvělá, máš hezký vlasy, jsi top. Dík. Hej, to jsou úplní sidemeni, oni úplně okopírovali sidemeni, úplně. Tam už nebylo po co stát, kámo. Tadle se ti líbí. No protože prostě se... Či je zlatá, veď. Aspoň pojď, si myslíš. A budeš mít přijímací pohovor na vztah. Tu tušku mi dej, prostě pojď sám sebou a řekni, že... Ne, kámo, jdeme to vytrolit. You do you, bráš. Spadne ti to s tou... Tak když posílám mám jako rodiče do školy. Spadne ti to nerovnější. Tati, hlavně svůj. Tati, ale ty se tati, ale já to... Tati, jdeš. Takže kdo je kdo? Jenom abych jako... abych byl in... Tohle je Ivan, to znám. Kdo je tady ten tetovaný cápek? Tohle je kdo? Tady ten druhej. Tady ten na vrchu je Stain, ok? A tohle je kdo? To je Kalen. Kalen vypadá jako docela fela. Kalen vypadá jako docela jako felák. Stain vypadá už moc takovej jako, jak to říct, slušně. Emo boy. Tati, ale já to, tati, jdeš. Zdárek. Ahoj. Jako, že si rád sosá něco, bych řekl slušně, no. No jasně. Budeme to rychle, nebudu tě dlouho zdržovat a zdravíčko. Zdraví. Takže, nebudem tě zdržovat, to rovnou hned ze začátku. To jsem takový systém prověřený. Tady mám prověřený systém, abychom věděli, jestli vlastně má cenu to nějakým způsobem vyvíjet nebo ne. Já se omlouvám, jsem ještě 9 rande předtím. Dělám si určitou statistiku, tak na to rovnou půjde jméno. A to je dobrý. Komu je teta, takže plus. Body count? Ne. Body count? 3. 3? Kolik je? Co? 22. Ve 22 3 body count, ty vole, smekám, slečno. Ty pičo. Ej, ej, ej. Ej, oh hail. Oh hail her. Woo! Ty pičo, tak to je plus 10 bonusových bodů. Et plus láska. Jasně. Už teď tě miluju. Dobře. Už teď tě miluju. Co myslíš? Bipolár. To není co? Bipolární? Taky. Takže počkej. Vynásob třema je to žena. I furt je to po 10, kámo. Furt je to po 10 ve 22, to je extrém. Bipolár a hetero? 100%? Yes! Pečně, 100%. Jak na to chce něco říct, dívej, 100%? Yes! Jak na to chce něco říct, ale... Dívej, dívej, ale udrží se. 100%. Ro. To jsem si potrh. Sport děláš? Ty vole, tak to je dobrý tohle. Tomu, hej, tomu sedí tato role. Tato role mu, kámo, sedí jak ty vole... Jak blázen. Jaký? Požární. Požární? Hasíš? Průsery? Taky. A řekne, že miluje taky tahat dlouhý hadice. Taháš dlouhý hadice? Mhm. Tak, máme tady 5. Finanční gramotnost v rychlosti. Pracuješ? Pracuju. Jsi pojištěná? Jsi pojištěná? Mhm. Jak jsi Ne. Chceš rodinu? Samozřejmě, jednou. Můžeš mi, promiň. Ano. Já bych to v tenhle moment, bych to odložil, já, ale... šel jí v obejmout a odešel. Legit, já bych jí obejmul. Jseš dokonalá, chci tě a odešel bych prostě. Tam jsem čekala. Já jsem tam nebyl s tebou. Bych to. No, ne? Já se ti opravdu omlouvám. Jako, ale z hloubi duše se to bys měl. Dobrý. Řekl už v tenhle moment, kámo. Toho hasičského sportu? Tak takový menší. Jako, menší kotník, no. Prst. No, jsem tam nějaká modřina. Modřina? No, tak. Okay. Takže, dětí chceme kolik? Tak 2. To je ono. To je ona. Kolik, myslíš, že? 35. Víš, že když to dáme dohromady,
Tak je to 39. 30, umíš si to představit? A to bychom byli třeba v balíku jako. Nemusíme řešit nic? No právě. Může mít na hot dog, může mít kámo, ta role mu sedí, ty blázne, to mu sedí dobře, hrozně. Občas i na fotbal, naše dítě přihlásíme na fotbal, a musí to být levný kraj, abychom to tam utráceli. Oh, okay. Kolik chceš zvířat a jaký? Víš, co to je zvíře? No, jako vím. Opice? Kámo, co? No nic, to byla jaká vsuvka. Kolik chceš zvířat? Dvě, tři. To posral. Jestli mi řekneš jaký, já to sem napíšu. A jestli mi řekneš přesně jaký. Jo, ale cokoliv budeš chtít. Tak z 39 tisících. No. Zeptej se jí, co si myslí o tobě, že jsi za plemeno. Předposlední otázka, co si myslíš, že já jsem za plemeno psa? Retriever. Retriever? Proč retriever? Trošku mi ho připomínáš. Připomínám ti retrievera, můžeš mi to trošku. A teďka začneš jako retriever, zkus to. Takový roztomilej, na ponichňání. Tak, máme tady poslední otázku. A to je, jestli to se mnou vidíš na další rande. Určitě. Mm-hmm. Paráda. Ej, ta role byla výborná. Ta mu sedla, kámo, výborně. V dnešním turnaji vlastně bylo to, máš modrý oči do toho, kde bych choukal do safíru. V dnešním turnaji. Moc rád se s tebou seznámím, ukážu ti trošku víc za sebe. Vím, že to bylo hodně jednostranný, každopádně je tady velká konkurence a moc bych ti chtěl poděkovat za skvěle strávený čas. Já taky. Měj se krásně. Krásně voníš. Děkuju. To bylo fakt freestyle. Kámo, tomu jako sedlo, jak hr, jak... Tak byly obě dvě určitě dobrý. Vláďa se mě tak trošku bál, jsem se všimla. Nebo něčeho se bál, ale jinak jako nemám to, asi ale jako žádný 100% základ. Okopirovaný Sideman, to je úplně... Já, když jsem viděl se poprvé ty první dva díly, tak jsem říkal, ty vole, jakože... Víš, že třeba jako Sideman to mají udělaný líp. Ale že tam jako mají prvky ze Sidemenu, ale že jim tam toho dost chybí a teďka to udělali úplně stejně a je to super. Fajn, čekala jsem Lišáka možná trošku vyššího. No původně jsem si myslela, že to bude Vláďa, ale asi Lišák. Asi Lišák. Jak jste si mohli všimnout, po celý to video jsme nosili na sobě ty krásné šperky. Jsme yes, sir. Je to náš nový brand, jmenuje se to Bread Ice. Bread.ice.cz. Takže kupuj a přítelkyně se to bude taky líbit. No, jak se ti líbí ta slečna, Vláďa? Kočka mourovatá. Ty pič. Tak to se ti asi bude líbit. Tohle ta predispozice je taková příjemná, protože během rande musíš nakreslit její podobiznu. My ti tam potom doneseme plátno a přesvědčí o tom, že maluješ od malička. Yes, jsme tady. Jsme tady. A ty? Tak já jsem ještě Vladimír, čau. Já jsem Kapča, ahoj. Těšila ses? Moc. Že jo, jak moc? Já dávám tak 8 z 10, to je dobrý. Já tak 7. Zas to nepřeháníme. Já taky 6. Uvidíme, jaký to bude. Dával, teď to beru. Tak já vlastně 5. A já 4. A já minus 5. A já netěším se vůbec. A já odcházím. A já taky. Řekni pak, že je krásná jako obrázek. Ach jo, ale normálně jsi krásná jako obrázek. Děkuji. Umíš taky malovat? Malovat? Jako ani ne. Já bych tě mohl malovat celý den. Hej, ženská, já bych tě mohl malovat celý den. Hej, já fakt umím malovat jak blázen. Jo? Tak ukáž. No počkej, tak já ti ukážu. Můžeš být moje muza? Mohla bys být moje muza? Dítě jako tak nastavené, že tě vysvleču, ale můžeš si hrát na Titanic. Okay. Jak byl Leonardo DiCaprio a tam rezává kočka, jak ho nechala pak utopit. Nenechala bys mě ale utopit, ne? Ty já nevím. Kdyby mě to mělo stát život, tak bych tě asi obětovala. Ale možná na tom kusu dřeva bych tě nechala. Ty jsi tak hodnej člověk, já se zblázním. Řekni prostě, že chceš namalovat. Hele, chci tě namalovat. Pojď, já tě nastavím. Nastav se mi do nějaký polohy. Nastav se mi nějaký na nějaký polohy, já tě trošku nastavím. Díky moc, pane malíři. Nosiči. Pane nosič. Jsem se trošku přeřek. Takže nevadí, tak všichni jsme lidi. Ukáž? Jsem nervózní z toho prostě. No tak tohle ne. Ne? Jsem z tebe trošku nervózní. Ukaž se mi tak, jak bys chtěla, abych tě viděl. Jak chceš, abych tě viděl? Nejlíp, jak dokážeš. Tak se otoč. Otoč se jak poprvé. Ale já ti ukážu nějakou pózu, jestli to dokáže jakoby napodobit, aha, jo? Že jako takhle. Jako, abys mě trošku svedla. Jako buď trošku svůdná, ne opilá. Dobrý, ne? Ukáž, počkej. A trošku pusinku otevřít, malinko, jen tak jako decentně. Že půjdeš takhle, jako že trošku decentně otevřeš pusu, jako tak decentně ji otevřeš, jako... To nezvládnu asi tak málo. Takhle?
Tak málo. Ano, ideál. A mám držet. Drž. Ať se nehejbe, ale já ti můžu něco říkat. Ale nesmíš se ale hejbat. Ale v pohodě, teď jako pojedu pod noh, tak jako nahoru. Uh-huh. Ale teď si jenom vezmu ještě barvičku, tak mi říkej, co tak děláš v volném čase. Dej ten prs pryč, jo, v pohodě. Okay, děkuju. Mě vytáčíš. Je půjdu do p***le, jestli se nemáš kvůli. Ani, tak jakože občas se zcvičím, občas jak cvičíš často. Já na to nemám moc čas, jakože vymítku. Než sledovat Hajzeta a hrát hry Kill Meeples. Tohle je utrpení. Ty pičo, mě to baví. Mě to reálně baví, abych... Baví mě to. Baví mě to. To je mega fun, utf. Protože dělám ještě skupinové lekce. Takže jsi trenérka? Ne, začně obrovským. Jo, ale jakože takhle skupinovky spíš dělám jakože jumping na takových malých trampolinách. Buď jako aha, herec, jo. Anebo jako ten, co tam mluvíš. Tady. Jo. Ahoj. Pak dělám bungee, to je... dělám fitness dance. Fitness dance? Mm-hmm. Jak to vypadá jakože? Teď ti to nemůžu ukázat. Teď jakože... Co to je? Takhle jako zvedat ne, činky? Ne, to je nuda. Tak až budeš mít chvilku, co tak dorovu je? Do sluníčko ještě. To jsou jako kozy, nebo co? Děláš ve volným čase. Maluješ? Maluju, menším psa. A co nejraději maluješ? To jsou maluješ? Kozy s dvěma brdavkama, prostě nějaký divný, ne? Aha, to složil pro mě. Co kdybych složil tebe? A kdybych tě složil jak tu básničku, tak by si řekla, ty brďo. A já, tak ten je můj. A já, ty ty blázinku, je, ne? Takže by si řekla, je můj. Ty máš ráda retrievery? Řekni, když budeš hodná, tak možná budu tvůj. Hele, tak když budeš jako hodná, tak budu tvůj, ale já mám retrievera. Já vím. Takže jako kluk s retrieverem jako je sexy nebo ne? Jako když se jmenuje Vláďa a když pes se jmenuje Vodopád. Ty to hodně ocením. On jim dělal nohy, tak... Tu hezkou p***ku tam udělej. Jseš tam někde? Tady. Ale tak jak je zněla vstaj, kolik dět vlastně ti je? Je mi 19. 19, takže to je v pohodě, to je normálka jo. Už. No, takže jsem měla takhle jako... No pro Vláďu už je to normálka, no. Hej, Vláďa je prostě stejně starý jak já, ne? Kolik je Vláďa? Vláďa videos. Vláďa videos věk. Vladimír Vláďa Videos Kadlec, též známý jako šéfis. Cože? Jaký šéfis? Paní šéfisová. Kámo, 27 mu je. Vážný. Takže o 2 roky mladší než já. Dva vztahy. Levou ruku udělej trošku jakoby dál od ní. A že drží tvýho ptáka. Když byla třeba poprvé zamilovaná. že drží tvýho ptáka. Ve 14. Já jsem to měla trošku... Ve 14. Dobře, bláho, dobře, bláho, dobře. To se p***eš. Ale proč tam je tolik hostů, kteří nic nedělají? Zamiloval, jaký byl ten rozchod? Těžký. Protože vlastně on byl o 6 let starší a bylo to těžký. On se rozešel se mnou, protože jsem byla moc mladá. Jak jsi to brala? Jako brala jsi to jako pochtání? Hodně pochtána jsem. Možná byla. Bych tě pochtal. Neznám, ne? Zaspívej mi. To je v pohodě, to zpíval Myšík, to nikdo nezná. Myšíka každé je do držky. Co tohle zase p***le? Jakýho nemáš rád interpreta? To nemůžu říct. Tak mě to můžeš říct, ne? Tak začni, když jsi to načal. No dobře, takže koho já nemám rád? Lišák to je třeba Lišák to je fakt z***t. Normálně to řeknu takhle, je to z***t. Cože? Řekneme to spolu. Hej, pojďme to říct spolu, jo? 3, 2, 1. Ty vole, ženská, ty jsi mi hodně získáváš, v pořádku, to budeme jako šéfovat. Ještě jenom trošku takový plášť. Řekni, že tě zrušou holky, co dělají takhle zvuky. Mohl bys udělat ještě nějaký zvuk? Jaký bys chtěl? Ten nejlepší. Nějaký nejlepší a vzrušující. Třeba... Nejlepší, co umím, jo? Tak pojď. Kam co to zase nakreslil? A? Ježiši Maria, omdlím. Umíš těkat? Já umíš těkat? Ty čo, ženská, kde jsi byla celý můj život? Ženská, to se já bych ti naštěkal do boudy. Ale jako někdy naštěkat do boudy není bet. Ne. Ne, není. Proč jsou modrý jako jediný? Proč jsou fialový, to jsou sociální potom. Máš rád, když to takhle čvachtá? A tak je to čvachtá, co? Čvachtá. Hezký čvachtá. Takový čvachtálek. Hej, ty bogu, hej, dneska, jako, hele, dneska to hodnotím tohle jako jedno z nejlepších rande. Ne. Fakt jo. Jakože upřímně, kolik bys tomu dal teď z 10? 10. Tak dám tomu 10. Ne. Hej, fakt? Tak já 11. 11? Jseš úžasná, ty vole. Hele, takže. No ukáž mi ty nádoru. Počkej, ještě se podívám. Dej tam ten prst. Jo. Je ženská, takže mám trošku, ale tak to je malíř. To nevadí. Máš ráda umělecký kluky? Strašně. Vypadám jak DiCaprio. Tak je to s tím pupíkem, no. S tím pupíkem,
Tady jsem hubený, jak v lase. Hele, dobře, ženská, tak jsme tady. Já to nežím ukážu na kameru. Ženská. To by, jo? Takže, tady mám ten. Jsi připravená? Asi a kde drží to jeho péro? Je to vrchol tvýho umění. Ale je to vrchol mého umění. Já nemám slov. Jako fakt nemáš slov? Fakt nemám slov. Hele, děj se. A to proč seš... mi tam, to je penis v té ruce, nebo... Ne, to je srdce. Tohle je srdce. Jo, a to druhý? Srdce. A to druhé... Taky srdce. Je taky to moje srdce. To, co ti chci dát. Ale to, co ti chci dát. Okej. Okay. A kdy, jakože... Ej, tak ten ho dobře se tapnul. Ten ho dobře se tapnul. Jo, a to druhý? Srdce. A to druhé... Ten ho dobře se tapnul, jak smyně, hej. To je jako, hej, W setup, W setup. Chce. Je to srdce? To, co ti chci dát. Ale to, co ti chci dát. Okay. Žena ví, že to je péro, víš co? A kdy, jakože po randičku? Nebo? Uvidíme za body. Takhle ti jako vidím, je to... A kdy to, po randičku, ty postavička píčo. A máš tady plášť. Jako super, takhle... Jakože tě jdu zachránit tato. Vlastně. Ty jsi mě zachránila už. Jo. Ale ty už mě teď vlastně zachránila. Hej, on ho úplně setupuje, ten cápek. Tak do? Těch 13 bych dala. Z 10? Hej, tak já taky, tak pojď ještě mě potulit. Tak jo, díky. Tak pak jsi drsnej n***e. Pak se ví. Kojo, kámo, to je, hej, ten ho setupnul jak svině dobře. Jako dobře jak svině, úplně W cápek. W cápek, hej. Ten je fakt, ten ho setupnul. Děkuju. Tvojí predispozicí bude na tohleto rande. Během toho rande budeš zpívat jakoukoliv písničku od Kelina. Ber si mikrofon. Jak se na něj úplně zašklebil. Dobrý, pojď, let's go, to dáme. Tak nenechej mě tady. Tak si jít a řekni ahoj, kutě, snad tě neruši. Já to tady budu. Dobrý, v klidu, kám. To je naše do p***y, pojď. Tak to bylo strašný, to nevadí. Ahoj. Ahoj. Promiň, kutě, snad tě neruším. Nevím, jak to je dál. Znáš tu písničku? Znám. Tak se posaď. Modrý oči, jestli má nebo nemá. Máš modrý oči? Nemám. Nemáš, já nesnáším modrý oči. Iž, to je světla. Já bych radši s tebou stál. Ve stínu. Někde ve stínu. Jo, aha. A my stojíme spolu ve stínu. Hnědý oči, jako kdybych koukal do kefíru. Do kefíru. Do kefíru. Ulož, potom překopíruj. Překopíruj. Koumám překopíruj. Ale je to v pohodě. Hele, dívej, já jsem lišák. Kolik tě? 19. 19. To je takový playtime, ne? Docela. Jsem taková hravá ještě. Jseš taková hravá? Jo. To bych chtěla něco teď rostat. Řekni, že máš hravou, potřebuješ ženská hra. Já mám takovou hravu, já si rád hraju, hodně hrál dneska. Budeme si hrát chvilečku ještě? Můžeme si hrát. Ty jsi říkala, že jsi hráč nebo sráč? Vždycky hráč spíš. To je takový moje prokletí, bych řekla. OK, že jsi taková hodně jako extremistická. Jako pravicová. Jako pravicová. Jo. Ha? Jako... Tanci, fonde, tancenci, devaj. To jsem nebyl já, to co zpívá, to jsem nebyl já. To je zvláštní, ale OK, dobře. Zaspíváme si třeba písničku od... Třeba od Kelina. Ší... Kelina. To nemůžu být nezvládlo. Proč ne, ty to je. A dáme si duet. OK. Jo? Ale nějakou, kterou znám. Nějakou, kterou znáš. Kterou znáš? Tak náhodně co? Tak náhodně. Ty mladý holky to hodně hrotí, tyhle ty písničky, teďka, že? Mladý. Vidím něco. Co že to všichni jako zpívají, znají a hrozně si s tím vibou a tak. Jako mě nic nápadá, fakt sorry. Jako Vláďa to, hele takhle, Vláďa je lepší Rizlord než Lišák. Tečka. Vždycky to tak bylo, vždycky když jsem viděl jeho, ty videa jejich, tak to tak vždycky bylo. Nicméně Lišák se jako snaží a je oproti ostatním, tam bylo hodně lidí v těch show a Lišák je, že se fakt snaží to jako furt jako zahrát. Ostatní to vůbec nesnažili se, jo. Anyway, ta první role mu sedla víc než Vláďovi, třeba. Nikos byl taky mega dobrý, ano. Co máš ty ráda? Asi všechno. Dáme ten Safír? Za Hanu Montanu, to je klasika. A nebo jako Hanu Montanu. Lišák potřebuje dobrou roli. Kolama. A tu zrychlenou nebo tu zpomalenou? Dáme obě. Nejdřív dáme zpomalenou, ať si trošku připomenem lyrics. Já vůbec tyhle písničky neznám vůbec. Sjíždím kolama, řekni mi, kolik to bude stát a baby mama. Kolem vůbec neznám. Kudirianty mám. Kde já jsem si žil ve svý americký bublince. Zatímco tyhle lidi začali být famous, tak jsem absolutně nesledoval českou scénu, nic jsem nesledoval. Nebyl jsem v Česku 3 roky, nebo já nevím, jak dlouho jsou vybouchli. Fakt jediný, co znám, tak znám Šína, protože jsem koukal na jeho League of Legends streamy, lurkoval jsem na jeho League of Legends streamech a hrozně mě bavil, jako je to chabrek svině, kámo.
Shin mě... A já jsem ani nevěděl, že to je rapper, ale mě strašně bavil jeho stream. On byl takový, že si na nic nehraje a prostě bylo z něj, jako měl z něj dobrý vibe, že to je chábr jak svině. Víš? Nechci nic než to mě mega bavilo lukovat okay. Jako na jeho streamu. Zvolečku sice byl mega bad, a teď dáme teď rychle, ale okay. Vibe měl dobrý. A já pojedu beatbox. A nechceš jít se mnou spíš? Kam? Domů? Dom? No, pojď. Tak čau. Perfektní, děkujeme. Ještě si tady dokončíme. Ty jsi říkala, že jsi odkud? Z Přerova. Že bys si vzal až na měsíc, kamaráde. Máš ráda Prahu? Chceš domluvit dlouho se Šínem? Ještě bych tě vzal. Do Prahy. Praha. Co bys toho měl, Šín, jako Vyšak? Já bych si s ním klidně zahrál, ale nevím, co bys toho, jestli bys toho měl něco on. Víš jak? Vídeň? A ještě jsem koukal na Fetyho, když hrozně rád jsem viděl Fety a Šína spolu streamovat. To bylo mega, to mě bavilo jak svině. Máš čas? Na Polaroid chytám. Baby, já bych tě vzal až na měsíc. Až na měsíc. Pojď. Můj fa- nevíš, že bych vystavil jako Šína, že je tak bad loku, jo. Tak. Ty piče. Až na měsíc. Hrozně se mi líbí, že čas běží rychle, když se člověk dobře baví. Víš, co se mi hrozně líbí? To je něco neskutečného. Uh-huh. Jo? Ale všímáš si, jak čas běží rychle, když se člověk dobře baví? Všímám. Běží pro tebe čas rychle teďka? Strašně rychle. Že jo? S tebou vždycky. Vždycky? My se známe. Pozor. Ve snech možná? Ježiš, ta ho chce, do krku. Tak to máme stejně. Jo? Co? Byla. 29 let. Nice. Co posloucháš? Asi úplně metal, ne? Ani v posteli? Jo, to mám ráda. To je, a to vždycky... navrchu je Stain a dole je Kellyn. Tak na teda. Lidi. Screamy. Ukaž mi Screamy. Jo. Ještě. Ještě jednou, prosím tě. Jsem to přeslech, promiň, ještě jednou. Hej kam, ale tam slyšíš, v jejich mikrofonech slyšíš, jak oni se smějou z toho studia, z toho druhého studia, což není fajn. Jako screaming fakt hezky, ale radši bych ti zacpal pusu p***. Ty vole, jako screaming fakt dobrý, ale klidně bych ti zacpal p***. Ale proč mu to sere? To je jeho tým, by mu měla pomáhat. Baby, ty jsi skvělá. Ale dívej, čeká mě trip. Praha, Vídeň, jestli máš čas, můžeme dát spolu. A pamatuj, hnědý oči, jako kdybych koukal do kefíru. Čokoládový, jo. Děkuju moc za to. To bylo moc dobrý. Měj se krásně. Moc děkuju. Skvělá. Krásně voní. Odejdi, až zařve. Řekni, až zařve, pořád něco nejvíc. Ještě jednou, pojď ten screaming. Přijedu si pro tebe Qashqai, baby. Přijedu si pro tebe Qashqai, baby. Budem si jíždět kolama. A nejenom kolama. Budem si jíždět kolama. To bylo heavy, ty. Ty bys mohl umět vlastní texty, bro. Moc fajn to bylo. Takový, jakože uvolněná atmosféra u obou. Bylo fajn, že jsem se cítila fakt uvolněná, když jsem byla nervózní. Takže to bylo super. Každý měl něco, ale kdybych se měla vybrat, tak asi Vláďa. Tam to bylo, no. Dáme si teďko takovou příjemnost, jo. Teď budeš mluvit španělsky. Většina. Buď na ní, milej. No, prokládej. Jo. Prokládej to přesně. Mi amor. Ježiši. Mikasa su casa. Tak jak se vede? Jak se cítíš? Hrozně. Taková krásná slečna, nejlepší nakonec. Hrozně dobře. Taková krásná slečna a úplně nejlepší nakonec a cítíš se jako hrozně proč. Je to jako dlouhý na mě, víš, jako jsem musela čekat na vás, to je... Chica guapa. Co to znamená? Nevím, ale mi to je šlo. Krásná slečna. Krásná slečna to znamená. Je, děkuji. To seš ty. Smím tě políbit. Jak bys mě popsala španělsky? Já neumím španělsky. Ať to řekne česky. Hey, ale on docela dobře radí tady ten. Jakože to je takový... To řekni česky a to přeložím. Takový rizlík. Dobře, jak bych tě popsala? Kam se hrabe pan Brunslík, rizlík? Jako fajn kluk prostě a jako... Gipavak guy, yes. Mm-hmm. S pěkným pejskem. Hombre pero, mm-hmm. Bueno, mm-hmm. And... A... Sympatico. Uh-huh. Mucho. Sorry. Mucho simpatico. Uh-huh. Chica. Chica. Hej, tak mi řekni něco, co by mě takhle mělo... To je ta z OnlyFans? Nevím, jestli je tohle. No jako fakt, jako, jestli takhle jako potkali. Jako fakt rychlovka. Naposled, jako je třeba 30. Ne, úplně rychlovka. Hodina do konce světa. Čím bys mě měla získat?
Nestačí. Chci vidět víc. Chci vidět víc. A co chci vidět víc? Nechám to na tobě. Je fakt konec světa, tak už je to fuk. No tak to ti může být jedno, ne? Co uvidíš vlastně? Musíš mě překvapit. Já myslím, side že překvapí to, že za tobou přijdu a řekl. V Sidemanech, ta, co tam byla OnlyFans, tak jim prostě ukázala kameka. Prostě takhle díky, ukázala kozy. Světa, v tom, v Sidemanech. Jako jo, dobře, ta dobře, dobře, dobře. Ale, co je taková ta věc, čím bych ti překvapil já? Jsi samo sobě překvapil. Jako já? No. Jako jsi ze mě nervózní? Jo. Takže jako, co je na mě jako? Nevím, jsi prostě hrozně sympatický. Prostě. Jsem sympaťák. No, já tě sleduju hrozně dlouho. No, tak to je v pohodě. Que pasa, baby. Que pasa, mi amor. To je taková věc. Kdyby tě ten kluk jako fakt mohl získat jako que pasa mi amor. A tohle je poslední pro Ahora. Já nevím ani vlastně. Víš, já jsem jako na tím ani... Kolik je tobě? 21. Jíš nějaký mexický jídlo? Jaký je nejlepší je mexický dlouhý, jídlo? Ale. Co bychom si mohli spolu dát? Mexický, já moc nemusím, jako víš. Jaký je to jídlo, které bychom si spolu mohli dát? Sushi. Sushi? Já to není moc španělský. To ne? Ani ale španělský bychom si mohli dát nějakého býka, sraženýho. Sraženýho býka. Sraženýho na s***ky. Jestli by si dal španělskýho ptáčka. Takže španělskýho ptáčka třeba? Vytaženýho z trouby. Vytaženýho z trouby. Mhm. Španělskýho ptáčka. Ča, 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 ča. Hej, pojďme to zkusit. Pojďme si to tančit. Je konec, pojď, je konec světa. Musíme jít. Já neumím tancovat. Ne, já taky ne. Já ti to naučím, pojď. Ježišmarja. Znáš ča-ča? Ne. Jak si ji přitiskne? Ča-ča-ča. V pohodě? Jsem vysoký. Je to dobře? Jo, ale voní. Ale... Ženská, sedni si, jinak jako ze mě zhoříš. No, já jsem úplně hotová, jako fakt. Ale počkej, zeptej se, jestli ti sedne na obličej. Pane bože. Tak hořím, co to necítil? Jaký máš nejradši film? Vlád, ty ne! Jako akční, ale jako drama. Hej, no, máš rada dropni to, drama. Vláďo, dělej. A kdyby jsi měla sednout na obličej, tak je to akční drama? Nejlepší drama, fakt. Nejlepší drama? To by byla akce, okay. Tak pojď. Jak mu to říkaj, dívej, jak mu to říkaj. A on úplně, ne, to ne. Tohle je poprvý, co Vláďa není jako in. Dívej. Ale půjde do toho. Třeba vyzkouší. Nevím, ale můžeme si to příště zkusit. Příště zkusit? Teď je tady jako málo prostoru, víš. Teď nebo nikdy, je konec světa. Je konec světa, ženská. A já bych si lehnul, pojď, já jdeme. Já už nemůžu. Je konec světa. Víš co, já to s***. Když si třeba takhle lehnu, tak co se stane? Ležíš, no. Ležu. A třeba jak je to sezení na obličech, se mám představit? Jdeme to ukázat. Mám ti to ukázat? Jo, ukaž mi to. OK, tak jdeme na to. Ale co, kde bych to ukázal? Jako? Hej! Já mám radši takový... Je to prostě těžký. Plácneš v pátek, yeah! Se ve středu. Sedni na mě. Jak můžu? Dobrý žíně. Není to jako škoda zezadu? Víc. Ale dal bys vyslep. Jsem prostě slavný, protože... Jak si prděl? Tak to se mi líbí. Neví, co se děje. Žup. Tak to se mi líbí. Neví, co se děje. Čekaj, bumbona. Ale už je to moc dlouhý, potřeba bych si dát pauzu a kouknout se na to jiný den. Hej, tak dobře, tak co je teď můj úkol? Už mě to nebaví jak ze začátku, ale je to furt mega fun. Půvabnou slečnou je, aby si zpíval písničky od Kojoa. Bro, forever my... Hey, what's up, little... Počkej, jak dlouho to ještě bude? Pobíhal po ulicích malej sigr, znáš to? Kup to, ale nemohu, já to nemůžu si nějaký co koupit. Tak jak se vede, jak se dneska užíváš? A už stejnak, já bych na to koukal jindy, už je to přestává bavit. Malinko možná. Trošku se přisunu. Už je to hodinu, už na to koukáme hodinu. Tak jak vypadá tvůj den? Doteď jsem vstala diplomku, takže... Víš, kdo já jsem? No, asi jsem. Jako tušíš? Jako tuším. A když jsi mě viděla poprvý? Tak asi ve 12, já nevím. A kolik ti je teď? 24. Já jsi f***l jako... Takhle. Já tě mám rád, tak... Jako lízátko. Já tě mám rád, jako lízátko, baby. Velmi tak. No, bych si tě jak lollipop, ty p***. Můžu zkusit ty brejle? Jo. Vypadám jako Neo, řekni mi, jo. Viděla bys mě poprvý, v Dubaji. V Dubaji. Ne. Já tě furt tě mám rád jako lízátko. Ale tak ne, jako co je nejhorší rande, tak? Nejhorší rande, tak když kuk není vtipnej a ne...
iniciuje konverzaci. Jakože nerozvíjí ty témata. Ano, přesně tak. Jakože spolu jíte a on tak mlčí a ty. Jo, no, jak se změnil dneska? To jsou dilinjáci. Že jo, jsou to trošku dilinjáci, to nesnáším. Jak by měl být kluk vysoký? Ukáž, jak jsi vysoká, pojď. Že jsem hodně. Jsem jako vůdce. Ukáž, když jsme byli spolu na Titaniku. Hej, zarepujem si, nechceš? Pojď, jo, můžem. A pojď, jak má intro starý, jo? Hej, tak dáme nějaký moje starý intro, jo? Podstejdi se kroutíš, jak kdyby zhrála Twister. Podstejdi se kroutíš, jak kdyby zhrála Twister. Jsem crazy, říkej mi Sylvester. Jsem crazy, říkej mi Sylvester. Ale ne Stallone. Ale ne Stallone. Ale ne Stallone. Ale ne Stallone. Udělám se 40 a vydělám melon. Počkej. Udělám 140 a vydělám melon. Yes, baby. Yes, baby. Yes, baby. Sorry, jsem se dneska do toho trošku položil. Bylo to dobrý? Bylo to dobrý? Jo. Co jako posloucháš? Posloucháš rychlý kluky? Jo, poslouchám. Koudžou znáš? A Koudžou? Toho moc ne. Toho moc ne? Chápu. Ne, co máš nejraději za jídlo? Kdybych jsme spolu šli na rande. A proč jich je tam tolik jako? Třeba bum bonambo. Ale jo, umíš? To umím. Fakt? Jo, jako já fakt umím vařit jak blázen. Jak kde ses to naučil? Tak jsem trošku starší. Pozor. 27, to je v pohodě. Umíš breakdance? Jo. Neumím. Pozor. Hej, tak já tak ukážem nějakou pozici. A oni všichni říkají sidemeni. Tak jo. Většinou. Ale tak jsme teď jako na parketu, jakože užívej jako chill, jo. Ať já breakdance zarepuje. Zkus se otočit na hlavě. Newsery na pi***. Kamo si něco udělá, až tam křupne krk. To to nešlo. Pojď teď ty něco. Alibuma je, Alibuma je. Alibuma je, pojď. Alibuma je. Udělej beat, Alibuma je, Alibuma je. Udělej beat, Alibuma je. Hej, tyhle, ty máš tetování, dobrý. Drží za nohy. Pojď, já tě trošku jako podržím, ale neboj se, nenechám tě na ty hlavě. Alibuma je, Alibuma je. Alibuma je, ježiši. Drsný. Pohodě, tak všechno v pořádku. Pojďme si sednout, pokračujeme v rande. Křuplý takže, brejle. Tak se mi rozbil brejlo. Nerozbil. Se zkroutila, kdyby zhrála Twister. Se zkroutila, kdyby zhrála Twister, koť. Ježiši, Maria, ty brýle byly drahý? Ne. Já vím, ukážeš mi ještě kérky. Je to pro mě důležitý. Tady, prosím. Hmm? Andělské. Tohle anděl, co znamená 42? Hady. Vodka? Kolik jí je? Je 19 nebo kolik? Prostě jako... Vláďa a oni si z něj dělají všichni kamarádi, že je na mladší. No fakt? Jo? Ne. Matching tattoo s mojí kamarádkou. A, s tím to pijete s Capri Juicem, co znamená tohle? Now forever until the end. Ty ženská. Když mě potulit, tak mě obejmi. Pojď v klidu. Řekni, podělal jsem ti brejle, stejně jako tvoje srdce. Sice jsem tyhle brejle podělal, celkem dost. Ale musím tě vrátit, ale tvoje děkuji. Srdce ti nevrátím, takže jsem mi ukradl jak tvoje brejle. Rozumíš? Nebo zničil ale, spíš. Zničil. Zničí mi tebe, kotičko. Zničí mi tebe, kotě. Dobrý, ale. Dávejte tam víc songů od Koudžova. Já se tady stále nemusím zpomínat na text, kamo. Zdej tam text up. Zhodnoťme. Počkej, proč se jako oblik do toho? Čau, to je Láza, čau. Hele, tvoje predispozice je, že jsi snob, jsi bohatlík a chceš jí to ukázat. Kamo, počkej. Vem si oboje. Já to fakt, že se vrátí z té místnosti, kámo. Jde mi balet nebo to j***m? Jo. Buď, jak to ucítíš, situace. Už čeká, Ahoj. Ahoj. Honza. Zuzka. Slyší mě. Zuzka? Mm-hmm. Krásný jméno. Děkuji. Ten gauč. Ten gauč musí být tenhle ten. Je značkovej? Ne? Promiň. Jedna star zjistí, kolik stalý outfit. Proto se s ním budeš bavit. Rád tě poznávám. Mm-hmm. Jak se jmenuješ, kolik stál tvůj outfit, odkud jsi? Jsem Zuzka. Z Ústí? Zuzka, písmeno začíná na Z jako zlato, to mám rád. Zuzka, na Z? Pozor. Ano, jako zlato. Zlato. To je máš pravda. Ráda zlato? Ne? Jo, bílý je lepší, ale. Není problém. OK, půjdeme trošku k tobě. Takže, jsi fakt úspěšnej. Pamatuješ si léto? Tohle. Teďka, jo. Mm-hmm. Kolik jsi vydělala za léto? Kolikrát byla na Maledivách za tohle léto? Já jsem spíš prodělala, než vydělala. Ty jsi prodělala? Mm-hmm. Jak to? Hodně jsem cestovala. Hodně, takže kolikrát jsi byla na Maledivách? Přesně nulakrát. Na těchto hodinkách ti přesně řeknu, kolik je tam teď hodin. Já tě to ukážu. Žíží. Zůstaň si. Dobře. Vidíš tohle hodinky? Mm-hmm.
jsou přesně troje. Můžeš se ptát, proč nosí troje hodinky? Je to velmi jednoduchý. Tyhle ty mají český čas. Ano. Tady je čas na Maledivách. Ano. A tady je Monako. Možná znáš, možná ne. Nevím, jestli ty, já tě nechám chvilku se podívat na ty hodinky, ať si to prozkoumáš, co to vlastně je. Uh-huh. Jo, tak to přeši na hlas, prosím. Rolex a Cartier. Je to tak, no. Kde máš hodinky ty? Já nevěřím na čas. No, to se mi líbí. Dobře, řekni mi něco o sobě. Teda jsi z Varnsdorfu, kolik tě je? 24. A když je ti 24, proč máš 42 na ruce? Kecáš mi, nebo? Ne, to je... Máš ráda vodku, 42? Ano, měla jsem ráda, pila jsem jí. A proto jsi to nechala? Ano, s kamarádkou. Jako fakt? Ano. Ale tvůj věk 24? Ano. A víš, co máme my dva společného? Co? 24 karátů mají všechny moje chainy. Dobře, co je tvoje nejoblíbenější destinace? A kolik chainů máš ty? Momentálně asi Thajsko. Thajsko? Mm-hmm. Takže se bavíme o Thajsku, kolik chainů máš ty? Nula. Ne, vážně. Vážně. Jaký Mercedes, Porsche? V čem jezdíš? V mamčiném autě. Co to je? Mercedes? Maybach? Esko? BMW. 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 Víš ta zkrátka BMW? Povídej. To nikdo neví, protože to nikoho nezajímá. A bývala to přezdívka pro golf. Ale bývala to přezdívka pro golf. Tak to nejlepší ne. Golf. Ne, tak to golf? Ne. Ty, tak to je neskutečný. Dobře. Píče, aby to nebylo jenom to o tobě, ne. Protože o sobě. Tak to ne. Moje jméno je Jan, pocházím z rodu Lišků. Kámo, říkáme tak to ne, vole. Old money. Tak to ne. Proč se směješ? Víš, proč se směješ? Proč? To je Lázáčang. Ještě jednou. To je Lázáčang. Záčang. Ano, umím i vietnamsky. Fakt, to je hustý. Máš. Řekni mi něco vietnamsky, jestli chceš. Já mám jeden z biznisů, vlastně máme ve Vietnamu. Kde přesně? Kde? Hladí městě, co si... Ho Chi Minh. To je absurdní tohleto. Řekni, že ne, ona vietnamsky neumí, potom řekni. Ale podle tvýho přízvuku mi přijde, že neumíš tak dobře vietnamsky. Ne, umím. Umíš? Hmm. Tak pojď. Xin chào. Xin chào. Hmm. Výborný. Z východu koukám. Ne, ze severu. No, nebo tak to je podobný, že jo, to je podobný dialekt. Dobře, řekni mi, jaký auto bych si měl koupit dál. Bentley. Vypadám, že nemám prachy. Kam bychom měli jet na dovolenou spolu? Dobře, kam bychom měli na dovolenou spolu? Do Jemenu. Řekni, že nechceš jezdit nikam, kde je levno a zabal to. Hele. Takhle, do Jemenu nepojedem, nesnáším jezdit někam, kde je nůzno, levno, špína, smrad. Tam prostě určitě nepojedem. Vemu tě na Maledivy, vemu tě jedno ze svých sídel na Bali, jestli chceš. Plusový body by ti přidalo, kdybys mi ukázala pedikúru. No a teď přichází to hlavní, musím vidět pedikúru. Cože? Pedikúru, to je manikúra na nohách. Jo, to chápu. Takže tam jsou na boty. No, a ponožky. Já jsem měla zranění na noze. Tak tu druhou. Dobře. A já se divím, že ona to stejně udělá. Začneme tímhle a uvidíme se příště. Vem tu ponožku a uteč s ní. Můžu? Perfektně. Je se krásně, uvidíme se příště. A vrátíš. Nemám čas už. Co si děláš? Ne. A musíte mi to nějak sundat. Smrdělý nohy, ale měla krásnou pedikuru. Tak první byl velmi hr a druhý měl rád peníze. A se vyšla s Vláďou. Vláďa, je tam prázdno a teď tě jenom poprosím, abys tam šel a sednul si tam. Co to zase je za poděl? Enjoy. Tak na mě koukáte všichni, ty v***. Co je? OK. Tak jsme tady. Ty v***, mě znervozňujete tady, jak si na mě koukáte, co se děje. Co je? Přišel čas na malé překvapení, jak které jsme si připravili pro Vláďu Alešáka. Naše eso v rukávu je milvka Lucila, která Vláďovi ukáže, co se má správně dělat s ovocem. Jo, a navíc bude mít sluchátko ona, vy budete říkat tý, co má dělat, a ne Vláďovi. OK. Jak se vede? Jak je úplně nervózní. Jak je nervózní? What's up?
Ahoj, what's up? What's up, se mi líbí. Jak Ahoj. Se vede, co to máš? Hele, já dělám v cirkuse, víš, takže budu žonglovat s těma lilkama. Kulma. Já jsem Vláďa, jak se vede. Čau, Lucy. No, ne, to byl vtip. Já jsem taková jako moderní žena, víš. Takže jsem rovnou přinesla ukázat, co by tě se mnou čekalo. Nemusíš mi koukat na ty prsa furt. Nemusíš mi pořád koukat na ty prsa. Já nekoukám, já si nebudu pomoct. Ne, tak jako reálně, co teď jako děláš jako celkově za práci? Aby... jsem raw vegan coach, jo, takže vlastně jsem na syrový stravě. Jako, jsi jakoby ten fruity master, že jíš jenom jakoby zeleninu a ovoce, nebo ne? Zeleninu, ovoce, semínka a... Takže do mekáče spolu asi nezajdem, co? Tak jedině na čaj třeba. To ti to fakt nechybí? No, nechybí. Přísun masa mám občas, víš. To vlastně jsi jako frutarián. No, s výjimkou, víš co, přísun masa jakoby mám občas jako... No, protože Steve Jobs byl frutarián, že jo? Jak... No to nepochopil. Že se v tom vyznal a není to jako dost omezující? Není. Podívej se, jakou máš tady hojnost, víš co, prostě ty papáje, že jo, a banány a ty brděl. Ježišmarja, a to ti jako fakt třeba nechybí si dát třeba steak? Nejsi s tou papájou. Hele, nechybí, no, já si s tím jako dost jako vyhraju, víš. Tak ukáž. Teď si vezmi taky tu papáju. Můžeš si to když tak vyzkoušet, ono totiž poznáš. A jako můžeš se do toho rafnout? A ti ukáže, co umíš s prstama. Ukáž mi, co třeba umíš s prstama. Jo. Když už jsme jako víš, že se máme no, poznat. No, koukám takhle, tady si trošku, mám ty semínka na prý. Ježišmar, mě to bude bolí. Ježišmarja, ty b***a, že jsi také znervozněla. Tak mi ukáž ty, jak to umíš. No, jako musíš začít tady takhle, že jo. Takhle se jí normálně no, ovoce. A já, tak si dám papáju, OK. Takže, kokos. No. Ať na to plivne. Můžeš si na to plivnout? Plivní mu na to taky. Takže tak ta papája dostává schytáno. Dobře, tady to tak roztočím. Takže a ty máš tady jakoby jistotu, že máš tam fajn slinu, víš co, protože jak jsem vyčištěná, víš co, tak super. Ty jsi vlastně super, úplně jako minerální voda. No, já jsem úplně jako čistá jako voda. No. Ok, tak jedem, ukaž mi, jak se ta papája jí. Takže musíš to, je to prostě plod, je to dar, jo, takže se k tomu musíš jakoby tak postavit a... Pořádně to volízní a ukaž mu, jak na to. Můžeš si to jako nalítnout, jo? Takže dobře, ty si jako sedneš doma a já jsem frutarián. Tak. No. Tak jeden, ty dneska dostáváš. Jo, jo. Takže jako no dobře, tak jo. Jako ukaž mi dál. Teď si chci vychutnat tu papáju, sedím takhle venku, sedíme spolu. Poprvé no. A ty papájky, no. Abych tě neurazil. Jemně, jo, jenom jakože pár semínek. Oni odčervujou tady ty tyhle? Semínka. Jak kočku? Ty vogo, ty jsi fakt zvíře. Víš, prostě není na to najít někoho k sobě, s kým se můžeš najíst jako opice. Jak opiča. Hej, máš ráda ty filmy, jak byli opičáci, jak hráli třeba hokej? Neznám. Ukážu. Posuň se k lilku. Pak mám tady třeba ten lilek, jo? Můžeš to taky vzít, když tak? Můžu zkusit takhle? Jakože přijdu pozdě, no a ty. A mám toho dost, takže přijdu a ty. Hej! Dneska jdeme vařit. Dneska jdeme vařit takhle. No. Jak přijdeš domů a mám tam lilky, tak víš, že se bude... Jako... Že je zlé. Takže co s tím lilkem? Mám s ním házet, no. Nebo... telefonovat. Musím ho nejdřív pořádně umýt, že jo? Takže umývám. Takhle si umýváš lilek? Já moc ty lilky nemiju. Ani ten svůj, jo. Ani ten svůj, jako nemiješ, jo? Jo, tak ten svůj miju, jako snažím se být čistotný. Já jsem teda se hodně voním. Cože se? Když se hodně jako voním, mám rád voněvky. Já se honím. Protože kde, že jo? Takže jsme nějaký, každý máme své potřeby. No tak ukaž mi, co s tím lilkem tady. Takže si ho pořádně jako umyješ, jo? No a potom se rozřízne takhle na půl na kraji a hodí se do trouby. Jako udělám takhle no, cvak. No, a můžu na to dát třeba tomato? Jak ty by si pracoval s tím lilkem? Jak ty by si pracoval s tím lilkem? No asi jak ty, protože už bych tě nechtěl nás... Takže bych to udělal, takhle bych ho tady švihnul, takhle bych toto. Ale dával bych ti na něho třeba tomatové pyré. Jaký je rozdíl mezi tím lilkem a tím tvým? Jdem na banán. Nebo ještě mi řekni, jaký je třeba rozdíl mezi tady tím lilkem a tím tvým? Jako... Skoro žádný. No možná, jako trošku v tvaru, ale že ve velikosti zdra nemyslím. Trošku banán třeba. Ukáž. No. Tak, banán. Hej, ten banán jako takový normálně, taková normálně optimálka. Zkus ty, normálně to prolídni a koukni na mě. Přijdu já nemám banán. Takový banán. Dobrý, ale já jo. Měl jsi někdy banán se šlačkou. Ale já jo. Měl jsi banán se šlačkou? Ne, ale mohla bys mi ho někdy udělat. Hele, já ho takhle jako, myslím, že to jako brutální, jo, ale... Hej, normálně, ženská, já budu frutária. Mohla bys si mezi prsa dát ten banán, ať si kousne? Ještě bych si ho takhle dala, víš co? Ukaž mi, hej, ukaž mi jako všechno, prsa? Musíš mi jako trošku psát. Počkej, já si to dám takhle mezi prsa ještě, až si bych si zkousnul takhle jako odsaď. No stres. Jasně, no stres. Na trojku s banánem. Tud na to líp. Jo? Takhle i všichni frutariáni? No. Štít, pacem kotě, jsem se teď naladil, jak se přisouvá, nebo? Já, pacem.
Jinýho už. Tak mi ukáž, co s tímhle. Přisunul se, tak se taky trošku přisun. Tohle je jako hodně ten sexy, tohleto ovoce, jo? Nechám tě, počkej. Dá se takhle napůl, ne, doufám. Ženská, my si dneska pochutnáváme. Hele, na první randíčko, ale dám ti víc. Na co si myslíš, že tohle ovoce je jako dobrý, podle toho, jak vypadá? Ty, vlastně jako vím, ono je to, tak mi to řekni. Čemu je to podobný jako v lidském těle? Jsou to takový jako koule, ne? Takhle malý? Vůbec nevím, jaký kole si viděl, ale tohle byl fake. Tak mi ukáž, co, jak to jíš. A při tom, jak si to dáváš, tak mu koukej přímo do očí. Já jsem frutarian, jak kůň. Vypiješ ty semníka. A dej si ještě jednou a šáhni mu na stehno. Ty chceš se mnou koukat hodně na Foresta Gumpa. Ty jsi taková Catwoman. Já jsem takový Bruce Wayne. Fakt? Kdo je Bruce Wayne? Batman. Batman. Doufám, že on reálný bude jsou lepší. Já si právě, že bojím, že ne. Já doufám, že ti příště ty moje signály dojdou jako rychleji. Já myslím, že to, že už asi ti příště moje, doufám, signály dojdou rychleji, takže asi... Dobře, dobře. To už zbalíme dneska, jo? Dobře, ale bylo to super. No, ne, to nechom. No, díky za 37 vás, ne? To zamyslím, co ty na to? Jak se přisouváme. Někdy znovu, jo? Dobře. Pochopil jsem to správně. Ne. Co jsi pochopil? Nic. Ale budeš mluvit jako Babiš celou dobu. No tak to opravdu jako Kalousek vedle. Ale všechno svádě, no ostatní. Vypadáš výborně. Ale teda nevím. Kamo, jak dlouhý to je, ale. No, tak sedni si. Nemáte brejle dioptrický někdo? No, tak to je výborný. Jo. Děkuji. Jak dlouhý to je? Já nemám čas teďka, jo? Já teďka mám rande. Jo, dobrý, tak potom. Naschle. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Honza. Jméno? Co? Jméno? Lucy. Lucy? Pusy? No, taky. Jo, já mám rád. Nevadí. Já se omlouvám, já jsem měl zdržení, protože Kalousek vedle, tak on tam hrál nějaký věci a měli jsme meeting a já jsem nevěděl, co mám dělat, ale vyřešili dotace. Odkud jste? Co? No co? Odkaď jste? Kamo, to si říkám, proč jsem tady, Dobrý, a co děláte? Já jsem šťastná. Jo, tak to jsem nemyslel, to jsem rád, ne, to jsem rád, ale jako za práci. Já jsem takový mistr v existenci. Mistr, to jsem taky, no tak to si budem rozumět. No a co děláte ráda? Ráda zpívám. Zaměř se na to zpívání. Tak zaspíváte mi prosím něco? Oh, happy day! Oh, happy day, when Jesus was. Tak vy jste hodně šťastná, ale... Oh, happy to je kurva. Tak mě to napadlo. Mě vysadilo z charakteru na chviličku. No každopádně zpátky. Jo. Jenom bys věděl, že jsem šťastná teda, jo. Já to vidím, já to vidím. No dobře, a to povolání je teda, jaký je to povolání? Povolání? No. Já myslím, že povolání mám tady jako probouzet, no, jako víš. Čumí na pořádně. No vy máte jako obrovský, to je vidět, vy to, máte to mám taky, obrovský charakterový vlastnosti. To já si vážím na lidech. No protože jo. Já se strašně ráda ukazuju. A to já si vážím na lidech, jo, ty, když prostě jsou plný. Řekni nečumí na. Vy se mi koukáte na prsa. Já se koukám na svoje jako. Já taky. No, to jsme dva, no. Ale já jsem tam nebyl. Vy jste nebyl kojený? Určitě ne. Určitě nebyl, no to bych nebyl takový deb. Ale může se to změnit. Ale může se to změnit. Chcete si cucnout? Prosím. Hey. Tak já rád. Jestli tam je zip, tak ho zapni nebo rozepni. No je tam já Nikos. Musím něco udělat s tím zipem. Mě to strašně rozrušuje, abych to potřeboval zapnout nebo rozepnout. A máš plný ruce. Já to nechám na vás. Čeho? Já mám plný ruce, bohužel, a musím zubama zapnout. Dá se? Jasně. To zvládnu. Ty p***o. Jak mimo charakter, ty píčo. Tak tady končí moje kariéra. Ať si stoupne. Tak se postavíme se. A rozepnem to nebo zapnem? To nechám na tobě. Rozepni to! Rozepnem to. Co se teďka děje, já opravdu nevím. Ten jazyček je fakt malej, víš, takže... Ne, můj jazyček je fakt velký, koukajte. No, ale tenhle je malej, takže budeš mít... Je, to zvládneme. Tak jo! Ale co, kde bych to ukázal? Proč jsi vůbec přinesl... Počkej, co, jak, hele, co, jak bych... Hele, co? Hele, co, kde bych to ukázal? Proč co, hele, co kdybych ti ukázala kozy? Vůbec přinesl... A to jí řekli, aby to řekla, nebo to sama řekla? Já mám radši takový... Je to tlustěvky. Plácneš v pátek, klepe se ve středu. Sedni na mě. Pěkně můžu? Dobrý žíně. Není to jako škoda zezadu? Víc.
Hele, dal bys vyslep. Jsem prostě slavný, protože dobře lížu p***. Tak to se mi líbí. Tak to se mi líbí. Se poparte 4 je právě u konce. A jako to mi chceš říct, že to bude bez cenzury na tom Hero Hero, nebo co to je? To je bait, kámo, to je bait na honiče zase. Nebo vyhrál tým vládi. Uvidíme. A výsledek právě držím rukou. Je tam cenzura, GG. Tak to není bejt na honiče. Nebo a je to bejt na honiče. Čtyři. Končí jako remíza. Jo, do p***čis! Jo, pojde, ježišimaria, to jsem nechtěl. Ježišimaria. Je to tak prostě. To jsem nechtěl. Kde tohle? To byla ta, to, ona hrála v nějakém tom? Nebo ona byla jako v tom jeho týmu? Ježišimaria. Počkej, jak vysoký je Bláha oproti tomu? Počkej, Bláha je vysoký kokot, kámo. Love Island? Bláha je vyšší než Vláďa. Já jsem to bych do něj vůbec neřekl, ty blázne. Hej, reálně, já jsem si myslel, že Bláha je malej, že má třeba jako 183 cm, jak já. A on má tak 189, kámo. On je velký jak kokot. Ježišimaria. Je on to tak prostě. Na streamu vypadá, že je malej, víš? Remíze. Že má, jak má tu kameru udělanou, to vypadá, že je malej. Já jsem vám řekl, kolik měřím, ale jak vypadám já na streamu, malej nebo velký? Remíza. Vláďa je malej, ne, Vláďa je vyšší než já. Vláďa má 186, mám pocit. Nebo 189 dokonce. Vláďa je vyšší než já. Třeba rozhodneme, kdo vlastně byl lepší. Mě by slipl na 175. Uvidíme se příště. Že je rozpálená a sexuální energie. Cítíš to tam? Ej, ale tohle je super bejt jako součástí takový jako skupiny lidí. To je nice. Energie.